Ahoj, jak vidíte, mám na sobě jenom jednu botu, takže dneska to bude o botách a chtěl bych vám ukázat, respektive nějak tak popsat cestu, jak jsme se s Tomem Kabarou dostali k tomu, že se snažíme vyrábět vlastní boty do přírody. S Tomem Kabarou se znám pár let, on je vlastně velký fanda celokožené obuvy nebo celokožených pohorek. Sehnal takový boty, jako jsou třeba od pana Limera z Ameriky, je to hodně těžko sehnatelný, výborná bota, ale měli jsme nějaké výhrady k tomu. Já jsem si mezi tím nechal ušít nějaké boty na míru, Tom v podstatě taky, tomu dělali v Dalape, ale ani jeden jsme nebyli spokojení s tím, co bylo pro nás vytvořeno. Mě třeba často vadí šířka toho kopyta, co používají, takže i když jsem panu Macharovi poslal obkreslenou svou nohu se všemi rozměry, co po mně chtěl, tak ty boty, co mi vytvořil, tak v podstatě bych si musel uříznout na noze malíček, abych se do nich nacpal. Majku, pojď. Pojď se ukázat na video, pojď. Mám nový štěňátko, tak si můžu pochlubit. Celý to začalo tak, že Tomáš vůbec nemá čas na to, aby se učil šít boty, tak nějak jsem se k tomu nechal uvrtat já, mě to teda i dost zajímalo. Na YouTube se dá najít spoustu videí, ale to je vám úplně k prdu, když chcete dělat boty. Prostě musíte sehnat ševce, který vás povede krok po kroku a něco u něj vytvoříte, než budete umět ty boty udělat tak, aby to technologicky bylo tak, jak má být. Začal bych s tímhle, tohle je v podstatě ne úplně můj první pokus, ale jeden z těch úplně prvních pokusů, kdy vlastně jsem oslovil Davida Šušku, který taky vyrábí boty i nějaké pohorky dělá. Vlastně s ním, u něj jsem si v dílně hrál a vytvořili jsme společně nebo s jeho pomocí tady tenhle modílek nebo ten střih. Pak vlastně z toho vzešel tady ten svršek. Nikdy jsem to nedodělal, protože to bylo moc složitý. V podstatě nějaká moje představa atomová byla taková, že od každého výrobce si vezmeme to nejlepší, co nám vyhovuje, ale nešlo to skloubit úplně 100%, takže tohle prostě bylo na nic, ale už jsou tam vidět některé rysy, které jsme chtěli dodržet, to vám ukážu potom na tom posledním prototypu, který tady mám. Mezitím jsem vlastně byl u pana Koutného na, dejme tomu, můžeme tomu říct, kurz, kde mě učil tu technologii a další náležitosti, jak by měly vznikat, šít a tak dále boty, jak se prostě dělají šablony a bylo to neuvěřitelně moc, trávil jsem tam každý den 8 hodin. Bylo to, řekl bych, jako dost náročný, prostě dalo mi to zabrat a snad jsem si z toho snad jsem si těch informací od pana Koutného odnesl co nejvíc a doufám, že se mi to vlastně podaří pak nějak promítnout do těch bot, co chceme s Tomem dělat. Tohle je jenom vyloženě hadrový prototyp, abych zkusil, jestli vůbec to jde ušít. Tohle už je další látkový prototyp, který už je v podstatě kompletně ušitý tak, jak by měl být. Není tam teda tužinka, což je takhle, když mám tu ruku, část ve špici, aby držela tvar a není tam opatek. Prostě jenom jsem si vyzkoušel, že to jde kompletně ušít, že tam jdou protáhnout tkaničky, že se to dá obut, že to Tomovi vyjde na nohu. Takže už je vlastně ten základ, spodek jenom nalepený, aby to nějak vypadalo, tom si to mohl zkusit obut. Tyhle boty jsem mu potom vyrobil susně, abych trošku objasnil další terminologii, usně je vyčiněná kůže. Dál bych asi měl vysvětlit, že vlastně ty usně, které používáme na svršek pohorek, jsou chromčiněný kvůli odolnosti, vodě a tak dále. To je na delší debatu a na delší rozepisování.
Další klasika, co se používá, jsou třísločiněný, ale to prostě na pohovorky není vhodný. Takže tohle je proto ty boty, které tam nosí. Už jsou tady vidět jeden jediný šev na svršku, zde na boku, žádný šev na patě, na druhé straně nic, prostě úplně největší jednoduchost, co jsme dokázali vytvořit, respektive spíš co nás napadla, protože my jsme prostě si vytvořili nějaký úplný ideál, co by nám vyhovoval, a z toho jsme dělali všechno pro to, aby vznikly boty. Co Tomovi se neosvědčilo, je tenhle jazyk, ten jsem kompletně překopal, tady už je úplně jinak řešen. I ten střih, vlastně tady je to takhle do půlkruhu, kde se to krčilo, když se bota hodně dotáhla. Ale to jsou věci, co prostě člověk musí si vyzkoušet, než na ně přijde. Dále se neosvědčilo tady to řešení té paty, to vyměkčení, ten vršek. Co se osvědčilo, byl jinak celkový ten střih s jediným švem tady. S čím jsme bojovali, je tvar paty, tady třeba žádný není, protože je to látka. A díry na tkaničky nepoužíváme záměrně, háčky, protože se vytrhávají a mají plno dalších negativních vlastností proti těm dírkám. Dírky jsme volili dostatečně velké, aby když máte úplně roztřepené tkaničky, tak abyste i tak dokázali protáhnout. Takže tenhle prototyp patří už taky minulosti. A tohle je vlastně poslední bota, co jsem vytvořil pro sebe, protože prostě jako, nechci říct, že jsem švec, ale člověk, co ty boty vytvoří, je potřeba, aby v nich chodil a aby zkoušel je na sobě. Nemám rád, když někdo něco tvoří a potom to nepoužívá nebo si to nevyzkouší na sobě. Takže my jsme vytvářeli takové boty, jaký sami nosíme nebo jaký sami chceme nosit, a děláme všechno pro to, aby ta bota byla pro nás co nejlepší, a doufáme v to, že tenhle střih a styl obuví bude vyhovovat i jiným lidem. Bota je v podstatě postavená na nějakých základech barefoot, což znamená, barefoot je vlastně bosonohý nebo jako na boso, je takový, nechci říct módní trend, ale de facto je to módní trend, jakože se lidé snaží přiblížit té přirozené chůzi. Už kdysi dávno, když jsem závodně běhal, jsem dostával boty od Vibramu Five Fingery, což asi všichni znáte, to jsou ty prstové boty. Potom jsem běhal v botech od New Balance z řady Minimus, z kterých jsem si hodně těch zkušeností na tvorbu obuví odnesl, takže vytvořili jsme nulový sklon pata špička. Není tam žádný podpatek, který prostě mi u bot vůbec nedává smysl. Když chodím bosý, tak taky nemám žádný podpatek. Vůbec mi tam nechybí, nepotřebuju, prostě nevidím žádný důvod, proč ho tam dávají. Možná ortoped by něco namítal, ale co jsem se bavil s ortopedy, tak jeden má takový názor, druhý takový, potom si prostě vyberte. V podstatě ten názor je takový, když je tam ten podpatek, že se rovná páteř, tak nevím, tady jsme se tisíce let vyvíjeli, chodili v podstatě v botách bez podpatku, posledních, ani nemůžu říct stovky let, chodíme v botách s podpatkem a najednou to má být zdravé, což jako za 100 let je podle mě nesmysl, aby se ovlivnila nějakým větším způsobem genetická stavba těla. A jo, já jsem celý od líny. To je z dalších věcí, už jsem možná o tom mluvil na začátku, široká špice. Prostě mám problém do normálních bot se dostat, protože jsou prostě tady o snad centimetr až 2 uší. A vycházelo by to, že bych si zhruba musel uříznout malíček na noze, abych se tam vešel. To je důvod, proč nosím většinou boty od čísla větší, abych v nich mohl vůbec existovat, protože jinak mě prostě ty nohy bolí, dostávám do nich křeče a je mi to nepohodlné. To bohužel dělají i ševci, když jí boty na zakázku, že prostě z estetického hlediska tu botu dělají ve špici uší, vůbec to nekopíruje tvar těch prstů. Ona prostě ta bota, když se na ní takhle podíváte, tak možná vypadá trochu zvláštně, jak je široká, ale je to prostě nezvyk vidět tak širokou botu, protože dneska je opravdu
módní dělat tu botu uzoučkou, kde se lámou prsty, a jak jsme na to zvyklí, tak to, dejme tomu, vypadá esteticky. Tak, svršek té obuvi je celý z jednoho kusu usně. Zde je jediný šef svršku, kde je spojen k sobě, potom je spojen k mezipodešvy. To se skládá tak, že máte vlastně ušitě celý svršek, včetně jazyku, dáte tam tkaníčky a tak dále. Ten si obrátíte, vložíte do něj kopyto, svršek, na tom kopytu máte napínací stélku, která se šije k samotnému svršku. Ten svršek na to kopyto nacvikáte, přišijete ho k napínací stélce a to je vlastně to první šití. Vevnitř boty nevzniká žádná díra, kudy by mohla protíkat voda, protože to šití vlastně v té napínací stélce, když si představíte tu takhle na sílu, tak ta jehla, respektive šídlo, jde dovnitř a takhle ven. Takže vlastně ta díra je v půli síly toho materiálu a tady potom je ten svršek, ke kterému je přišitá. Potom se to zbrousí, udělá se půdování, nalepí se mezipodešev, která se znovu přišije. Na těchto botách to není moc vidět, protože jsou hodně špinavé a zaplácený ten šev voskem. A přišije se to po druhé. Potom tyhle boty jsou pouze 2x šité. Co jsem třeba dělal Tomovi, ty jsou 3x šité, to znamená, že je tam ještě jedna vrstva mezipodešve a je to po třetí přišito. Až vlastně na závěr se nalepí samotná tady ta gumová podešev, která je pouze nalepená ještě tady vepředu a do paty. Jsem dal hřebíčky, které samozřejmě nezasahují až dovnitř boty, jsou dostatečně krátké nebo dlouhé, aby neprošly až dovnitř. A zároveň to šití, aby se nerozkopalo, tak je vlastně pícháno zhruba někde tady, já nevím, centimetr a půl, možná 2 od kraje, to bych musel změřit. Takže když to úplně kompletně okopete, tak byste neměli poškodit to šití. A stejně tak ty hřebíčky, co jsou tady, tak neníčí to šití, že nejdou vlastně do něj, ale jsou jinde. Co se týká toho okopávání, toho se hodně lidí bojí, když vidí to šití z vnější strany té obuvi. Na té druhé jsem se ho snažil zničit, úmyslně jsem prostě s tou botou kopal do všeho možného. Rozkopal jsem docela dost, ale jak vidíte, žralok se tam vůbec neudělal. S tím, že akorát začala být vidět ta napínací stélka, ale šití je bez porušení, žralok se na botě neudělal, takže to lepení všech těch vrstev a následné přišití, pak protlučení hřebíky, bych řekl, že vydrží téměř všechno. Z bot jsem vytáhl tkaničky, abych vám ukázal, jak je řešen jazyk. Je to kompletně prošito, není tam prostě žádné slabé místo, kudy by mohla protíkat voda, když projdete potůčkem nebo něčím. Tu odolnost vůči vodě dost intenzivně testuji, protože si pamatuju, když jsem byl malý a vždycky jsem měl prostě tenisky nebo jako obyčejnou obuv, protože na to nebyly peníze pořídit něco lepšího. A já jsem si vždycky přál, když jsem ráno vyběhl do trávy, abych měl boty, do kterých neteče voda, protože jsem nesnášel, když jsem ty boty namočil, měl jsem mokrý ponožky a zbytek mi to v podstatě na té noze schlo. Dneska, ač to teď už vůbec nevypadá, docela intenzivně ráno pršelo, celé ráno jsem chodil mokrou trávou, což je docela dobrý zátěžový test pro boty, nedostala se tam ani kapka, ponožky jsem měl úplně suché. A pak vlastně, než jsem došel sem, tak jsem šel potůčkem, je to asi 800 metrů potůčkem, prostě schválně jsem šel zhruba s ponorem po sem, abych to vyzkoušel, jestli i tohle vydrží. Vydrželi. Další test hodně dobrý je v mokrém sněhu, který bych teda si troufl říct, že asi nějakou vlhkost i tou usní se dovnitř boty dostane. To je prostě tak extrémní zátěž, že většinou celý den v tom mokrém sněhu, tak mám nohy mokré,
chce to vyzkoušet, jestli se tam dostane voda z toho sněhu, anebo jestli to napoceno, ale to prostě až u nějakých dalších bod, co udělám, které budou zřejmě zimnější nebo vymýšlený tak, aby měly lepší izolační vlastnosti od spodu a dalo se tam třeba dát víc vrstev ponožky, protože tohle je hodně natěsno dělaná bota, nebo je dělaná na léto, nosím do nich vlněné silné ponožky, ale nepočítal jsem, že je budu používat v zimě. Takže jazyk je takhle kompletně všitý. Další jediné šití je tady potom obvodu a tady vlastně za těma dírkama na tkaničky. Komínek paty je vyměkčen, je to teda velmi lehce vyměkčeno. Nepoužíval jsem tam molitán, který se třeba neosvědčil, protože se po pár letech úplně rozpadne, prostě spráchnivý a nic tam není, je to úplně na prd. Takže jsme tam použili jiný materiál, který by měl vydržet velmi dlouho, s čím jsme vlastně tvořili celé ty boty, aby prostě vydržely na věky. Když ošoupete tuhle gumovou vrstvu, stojí to asi 200 korun, není problém to strhnout a nalepit znovu. Je to otázka pár minut a je to téměř zadarmo. V podstatě, když to ošlapu, tak dojdu dom, tu gumu strhnu, obrousím lepidlo, co tam zůstalo, znova to namažu lepidlem, vemu si tu gumu, tu taky trošku obrousím, aby ten povrch byl drsný, namažu ji lepidlem, pak ještě jednou se maže vlastně ta mezipodešev lepidlem, splátne se to dohromady, oříznu to, dám tam ty hřebíčky, obrousím to do finálního tvaru a je hotovo. Doufám, že jsem žádnou operaci nevynechal, ale v podstatě takhle na ukázku nebo pro představu to bohatě stačí. To šitíce tady vepředu u dalšího modelu asi posuneme ještě blíž k té špici. Co jsme chtěli, aby kde se bota ohýbá, aby nešla do toho, aby ten ohyb nešel do toho šití, což se už tady u těchto povedlo, protože kde je šití, tam by ta useň mohla praskat nebo se prodírat o tu niť. Co bych ještě u těch bot měl zmínit, jsou kompletně šity ručně. Každý tenhle steh je uzlíček. Když šijete sedlářským stehem, což je použito tady, tak vlastně máte jednu niť. Jehla je z každé strany té nitě nebo na obou koncích a vlastně neustále to střídáte a děláte po každé uzlík, který se zatáhne, řekl bych vší sílou, abych tu niť nepřetrhl. Když potom kterýkoliv ten šéf prodřete, což se stát může, tak na tom druhým už to drží. Když prodřete jeden jediný steh šitý na šicím stroji, tak to můžete celý rozpárat dál. To je ta výhoda, proč jsem volil, že je to kompletně šité v ruce. Nevýhoda je samozřejmě pracnost. Ta pracnost a hlavně časová náročnost je u toho obrovská, kdy mám šicí stroj, který dělá myslím 3000 stehů za minutu, tak tady prostě 3000 stehů bych dělal 2 dny. Možná ještě díl, odhadem. Boty si můžete trochu prohlédnout do videa, nebo respektive pod video dám ještě odkaz na festovní věci, kde jsou vyfoceny všechny ty prototypy. Je tam i něco popsáno, jak jsem se vlastně k panu Koutnému dostal, proč jsme si vybrali zrovna jeho, jak je náročné sehnat kvalitní materiály na výrobu obuvi. Další věc, co tam určitě je velmi zajímavá, jsou články o údržbě celokožených bot, ale to už si tam každý najdete, co potřebujete. Pro dnešek to bude všechno, mějte se, ahoj.